jak je vlastně Matěj neuvěřitelně soustředěný. Já to znám vlastně, kde to je víc jak druhý zápas během večera, tak já čím další zápas to byl, tak tím víc jsem byl koncentrovaný, jo. Tak vypadá to, že on to má podobně, já jsem zvědavý. Jestli si něco měl, a pozor. Začíná první semifinále Street Fighteru, Renegaši do toho šel hodně zostra, ale Valoušek ho trefuje tvrdými údery. Nejdřív Valoušek inkasoval 2-3 tvrdý. Renegaši to už znovu toče kraj z nosu. Je to zranění, které má z toho předcházejícího utkání. A Valoušek to ví a chytře to trefuje. Já se tam povolil a přijde další dor, ale Gašík hrozí. A máme tady přechodu vítězky, který se pravděpodobně nepovede. Radek tam má poloviční butterfly guard a umí s ním pracovat ze spoda. Gašík nejprve porazil Davida Práta a pak Daniela Hryvka. A pozor, tohle je dobrá pozice. Hodně dobrá pozice pro Matěje Valouška. Když si ho přistává, takové zde vítězky. Když tam čeká, má hodně času ještě. Polovinu kola. A na to by si připravil lepší pozici na údery nebo na nějakou submisi. No, vidíme, Ratek krásně pracuje, dostal se mu vlastně z té vítězky do halfguardu a teď musí pracovat dál, aby nezůstal na zádech. Zlouma tu, Jero Kaleuška, Kašik se snaží pomoci, proti nám, máte se mu kolego. Výborně, dostal se na nohy, ale Kaleušek ho okamžitě dostává zpátky na zem. Nádherný zápas na obě strany, nahoru dolů. A znovu, jako přes kopírák. Kaleušek si okamžitě přešel do mountu. Dělá si prostor na to, aby tam ještě mohl zasadit nějaké údery. Kaleušek nabízí záda. Kaleušek už to vypadalo, že se ho roztáhne. To je nepříjemná pozice pro Gašníka, která odpovídá. Znovu záda. Tak Gašník mu nedá mu tu bradu, radši se nechá mlátit, ale tohle to může být na ukončení. A pravděpodobně vydrží do druhého kola. Je to tak, už nezbývá moc času. Tohle neutkání první semifinále. Je v plném proudu, Valoušek je úplně nažhavený. A to, aby ukončil tento zápas, Gašník je velký tvrdák a je vidět, že chce porvat ten postup. Třetím kole na technické KO a poté se poradil s Eldurem také před limitem. Takže oba dva absolvovali dva zápasy, ne že by nějaký jeden z jejich soupeřů se odhlásil. Krásná práce od Valouška okamžitě, vlastně podobně, jako to dělal předtím, zvláště u Jana Vinče. Tak dá ten první úder a jde hned po takedownu. Teď se mu to povedlo bez té přestřelky. Že na zemi z té horní pozice byl relativně dominantní v úvodním kole, takže na to chce navázat. Viděli, pokud si Gašník toto stát. Krásně se vystřelil, ale aby to tam chvíli bradu, ale je vidět, že Gašník to Valouškovi nedá zadarmo. Valoušek přes ty nepříjemné údery dostal Gašníka znovu na zem. Ale líbí se mi ta urputnost Gašníka, že pokaždé, jakmile má tu možnost, tak chce jít zpátky na nohy. Tohle už to vypadá dobře a Matěj Valoušek vítězí a postupuje do finále.
Tak Matěj Vanuše, který byl právě trefiem Ondrušem pasovaný na favorita, tak skutečně postupuje té nejlepší dvojky a bude čekat na vítěze duelu David Plešku Jana Čábelka. Nicméně tohle utkání opravdu nabídlo to pravé srdce a přesně ukázalo to, o čem jsou tyto premiéry, tak musíte zvládnout několik zápasů během jednoho večera. Dnešníky přes ty problémy z toho předcházejícího zápasu tak se nedal. Líbilo se mi, jak opravdu i ty skoro bezvýchodné situace se snažil řešit. Opravdu tam ještě měl tu energii na to vybuchnout, dostat od sebe Valouška, ale bohužel už to nešlo. A první finalistou dnešního večera se stává borec s Červené Horou Matěj Valoušek. Ale to skvělé, ale po bohu před Radkem Gašíkem. Radka Gašíka.